A jdeme se kouknout na další ohromný masakr. Ztráty už byly docela slušný už teďka. Tak jo, za chvilku jsou tady, tak to je na čase přemístit veškerou kavaléry i s generálem. A paráda, za chvilku to začne. Jo, snajpeři jsou fakt dobrý, mají velký dalekostřelný dosah a je to největší nebezpečí z celého armády. No, ale jdou stejně přes řeku, takže to je... No, jen pojďte. Ježišmarja, to je to bude masakr. No jo, no. Tohle to je, u nich je to, je to bude průšvih, protože se dost, jakmile se pokusí vůbec překročit řeku, tak se dostanou do křížové palby, do toho canister shots a tady tohleto. Ztratili generála, který padnul v obou dvou armádách. A tak teďka bude teprve opravdu masakr, protože začíná přesouvat veškerou svoji pěchotu off the line. Jo, footage, jo, tak je to footage pratny a brzo to začne už teďka. Ty kráso. Ohoho! Ježíš, ten je tam rovná vedle sebe, ten to dělo. To je šílený. No, tady tohleto, jestli tohleto přežijou a vydržej, tak jako to jsou borci. Teďka stačí, aby přebylo jednou to dělo a je to tady. Konec, to je konečná, to si nedají. To je jeden z triků, jak porazit větší armády. Total Warech to takhle vždycky fungovalo, jakmile člověk použil canister shots nebo tohleto, tak to byl... Oh. Tak to byl vždycky konec, to byla vždycky konečná. Počkej, říkal jsem canister shot nebo most? To na mysli most. A doufám, že jsem ho řekl. Občas mi trošku ujíždí, co předtím říct, tak to trošku zamotám. Ale já hádám, že mi to opustíte. Ale to je to směrný, který se já potřebuji, aby oni přešli most tam, kde je canister shot, budou účinnější tady. Říká se to, jak mají výhled, to nedělá. No. Krásně takhle na něj. Jak někdo může poslat tolik vojáků na takhle čistokrevnou stranu? Člověk nepochopí. Ve schválně, jestli se z toho ponoučila, nebo jestli bude následovat poslední vlna. Jo. A jde to na to. A jde se na věc. Takže jakmile... Co? Sir, our general is under attack. Tak když už jsem u toho, tak pozbudím veškeré jednotky. Musím si dát pozor, aby samozřejmě nepadl. Připravím si kavaléry, protože za chvilku začne nepřítel ustupovat a most je jedna z věcí, kdy můžu aspoň pozbudit. Jedna z věcí, kdy můžu krásně chytnout nepřátelskou pěchotu a vlastně ji dorazit. Tomuhle se vážně říká opravdová ruská taktika, prostě počtem. Ohoho, ty kráso. Ten canister shots, ty to je vidět, ten tam dělá fakt bordel. Počkej, se těším se, až vystřelí znova. No, koukám, že už jsem ztratil vojáky, doufám, že to že nedostávají mojí palbu do zad, to by bylo nemilé. Tak já si myslím, že je na čase zahájit útok. Kavalérní. Utěšit veškeré pušky. Nechci ztratit své vlastní kavaléristy. Na mostě nemůže pěchota utvořit čtvercovou formaci. Au! Nestřídejte, vy idioti.
Our men are running. Já jsem přišel díky svým udělu vojítu. Díky mé nešikovnosti. Ty krás. To je zase další mrtvola. Tady u té strany mě víceméně snad nepadl nikdo. Jo, pár ztrát tady koukám, že tady je, ale to víceméně já dám, že způsobilo dělo. No a teďka už poslední věc, finálová. Pobít poslední nepřátelský děla, který ovšem stále můžou být velice, velice nebezpečný, zvláště pro kavalérii. Jestli se dobře trefí, tak je to v pytli. Kavalérie je brutálně náchylná na děla, obzvláště na ty s výbušninami, jak se říká, howitzer. Jo, tak na ty jsou úplně naprosto 100% náchylný. S nima si moc nerozumějí, koníčci většinou pod nima podlehnou. A tyhle ty bych byl zrovna trošku nerad, kdybych je ztratil. Ono přece jenom už mají 3 ševrony. 3 zkušenostní body. A o to je to mluvím právě, proč je těžký pronásledovat nepřátelskou pěchotu. Napoleon je Total War, Rom Total War, Medivhood je Total War, ty kavalérie byly o větším počtu, bylo jich víc v jednotce a mnohem rychlejc a mnohem líp pobíjeli nepřátelskou pěchotu. Zatímco teďka jim to tady víceméně trvá. A to ač jsou takhle krásně všichni napěchovaní vedle sebe, tak i bez takových ač nejsou. No, jak jsem jednou říkal, nebudu honit tady tyhle ty vojáky. Kašlu na to, víceméně nepřítel by měl utrpět dostatečné ztráty, že portugalský město dobil tak jako tak. Jo, tak to byla chyba. Jestli přebijou, a daj mi ještě jednu ránu. Dobrý, tak dá se říct, že bitva o Portugalsko právě byla vyhraná. Protože bez těch dvou armád Portugalci nemají čem by se bránili. Teďka mi už bude stačit jenom dobít jejich město a víceméně všechny jejich lodě. Všechny jejich obchodní lodě, všech zmizejí. Takže já se ani nebudu muset vypořádávat s jejich flotilou, která by mi mohla nadělat ztráty, zvláště teďka, když ještě španělská flotila stále žije. Ač s nima momentálně nejsme v válce, tak je jenom otázka času, kdy... Close victory. Těsný vítězství. No jo, no. Se dalo čekat, ale zajímá mě, kolik měli kilů ty děla, protože ty tam dělali největší mordel ze všeho. No, jako... Ještě kdyby tady byly ty howitzery, kdybych měl k dispozici, tak to by byl teprv masakr. Ale zajímá mě, kolik mužů padlo, doufám, že jich padlo hodně. Aspoň takový 3000 by se hodilo. Ach jo, to nečítání. A už je to aspoň to rychlejší, než jsem byl zvyklý, takže ono to bylo dokonce méně mužů. Takže ať jsem bitvu vyhrál, tak... No, úchvatný. Super, takže ono je tady potopí všechny obchodní lodě, Batavária republika teda hádám. A to jsem je nechtěl potopit. No tak to ne, to hnedka jako druhý kolo sede na jejich armádu a hnedka to jdu potopit. Tohle to prostě ne, tohle to dělat nebudou. To se mi nelíbí. Takže jak to teďka vypadá? Yes, my lord. Docela nerad bych prohrál tuhle tu bitvu. Zvláště, když je tak krásně našlápnuto, ale ukázalo se, že nepřátelských sil je
prakticky stejný počet jako těch mých. Krom toho já mám bitvy, takže to pokusím tak jako tak a teďka každopádně sezonu neměli zahrávat, jdu je potopit. Jo, tak to je tu první námořní bitvu si konečně dám, proč ne. Obzvláště udělám pořádný revenge za pořádný oplacení za moje padlý muže, za moje padlý obchodníky. Vraždí se vojáci nebo obchodníci, co to je, pane bože, za lidi? Ale to ještě neví, s kým jdou válčit. Hnedka, jak se k tomu dostanou, postavím armádu a Batavária republika jde dolů. Vypálím města, povraždím obyvatelstvo, všechno vyvraždím za tohleto. No a svým způsobem tady tímhletím přináším takovou slibovanou námořní bitvu, sice není online, není to multiplayer. Ten každopádně udělám, ale teďka je na řadě pobětí nepřátelské flotily, která potopila naše obchodníky. Parchanti. Tak, teďka, aby to snad to nedopadne trapasem, protože už se mi stalo, že jsem i kolikrát prohrál proti flotile, proti který jsem teoreticky měl vyhrát. Sice zatím ne v této kampani, ale v kampaních předtím. Ježíš Maria, to je hajzlík, on se chce otočit úplně jinudy. Samozřejmě já chci získat teďka vítr dozad. Takže potřebuji, aby... No ale jestli bude plout stejně a pluje. Bomba, takže pluje přímo mě do rána ránu. A přece jenom jako britská říše má mnohem lepší lodě k dispozici, zvláště ze začátku. A co se týká výcviku také. Španělé mají největší galeony, který jako musím říct, že jsou úžasný. Ale zkoušel jsem je onlineově a zase tak úžasný nejsou, jsou šíleně pomalý. Jeden hráč mi radil, že nejlepší jsou 106 a 122, že jsou poměrně rychlí a že nejsou tak pomalí, že ty ujdou. Že ty jsou slušný, no. To mě zajímá, jak dlouho se pokusí přežít. Tak. Teďka je na čase o obchvat a zkouška zachytit a rozdělit jeho flotilu ve dví. To je podle mého to je vždycky nejlepší strategie. Tak uvidíme, zda se mi to podaří. Je to taková točená, bude ještě hodně dlouho trvat, než se mi tam dostanou všechny ty lodě. Což je jediný takový zdržení. Doufám, že taky loď to stihne, vypadá, že stíhá. Super. Takhle se dostane do kam, takhle jednu loď separuju. Ta se dostává hnedka na nástřel v výlodě a super, tak tohle to je právě ta věc, kterou se v námořních bitvách snažím vždycky udělat, snažím se vlastně separovat tu loď, která moje hlavní střelecká linie je vlastně tady ta pravá strana, takže tady ta loď se ukazuje, je teďka na levé straně, kde moje lodě tolik nestřílejí. Jo, takže mají všechno nabito, všechno připraveno a svým způsobem tady vzniká jakoby takovej si jakýsi zmatek. Jakmile jeho loď se úplně zastaví, tak je úplně v pytli. Jo, tohle to je o tom, o čem mluvím. Prostě teďka svým způsobem už teďka ta flotila začíná být high. Jo, a jakmile se další loď dostává
tohle to... Jo, pojďte takhle. Doufám, že flotila zatím udržuje kurz. Vypadá to, že jo. Super bomba. No, ty lehký, levný lodě s způsobem nemají šanci proti pořádným lodím britského impéria. A teďka jako žralok začnou kroužit okolo těle těch tří separovaných lodí a začnou se snažit dávat jim nakládačku co proto. A teďka jakmile oni uvíznou vlastně v tomhletom mým kruhu, tak se vlastně dostanou do slepý pasti, ze který není útoku. Jo, další lodě jsem způsobem bezmocně kroužejí okolo, snaží se mě dohnat, ale jsou na mý levý straně, která svým způsobem, jak jsem zmiňoval, tolik nestřílí a moje hlavní linie střelecká je pravá strana, která to bere do jeho flotily jen co se patří. A tady ty malinký lodě, které mají smůlu a jsou vytlačeny z kurzu, tak víceméně tady ta malá loď nedokáže stát, nemá šanci proti mýmu generálovi, který má nějakých 122 děl na palubě, to je bez šance. Takže teďka to je jenom pokropení, potopení zbytků.